šéfu, jak to, že jsi včera nebyl na hodině? Jo, to se omlouvám, já jsem zabíjel zombíky. Takže mi chceš říct, jako že jsi hrál včera na počítači zase nějakou tu tvoji hru, jo? Ne, normálně venku jsem je zabíjel. Víš, prosím tě, Zdeňku, přestaň si vymýšlet, žádný zombíci přece neexistujou. Ha, tak mi teda řekněte, jestli jste někdy nějakýho viděla. No, neviděla. No vidíte, kdo si myslíte, že je všechny zabil? Too many thoughts on my mind, I can't sleep.